setkání s vynikající českou herečkou. Pozvu vás na setkání s ženou, jejíž životní krédo je, že nenávidí sex, sport a politiku, ale je to žena, která je obdařena mimořádným talentem, a to takovým, že dokáže okolo sebe rozdávat dobrou náladu, ale hlavně předávat na své okolí pozitivní energii, což je v dnešní uspěchané době určitě velice dobrý skutek. A já si myslím, že právě v té předadventní a od zítřka vlastně v adventní době je to věc, o které můžeme i dnes večer pohovořit. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych na jeviště pozval našeho vzácného a milého hosta, paní Květu Fialovou. Dobrý večer. Dobrý večer, kam si můžu jít? Takhle, počkej. Ještě se musím podívat na ty miláčky. No jo, já hraju divadlo od 46. A vždycky je víc dám v divadle. Tady je heterosexuál, druhý hetero. No jo, ty se někde jinde. A samý krásný babi milov. Tady je hetero už tak ještě. Tak, děkuju. Tak. Takže Květuško, pokud dovolíš. Co, tady jsem s rybou. S rybou, ano. Jo, tady jsem bez ryby. Takže se posadíme, ano, protože toho máme hodně ano. Na povídání, takže ano. Pokud dovolíš, začneme. Já budu šťastná, jsem kvůli tomu přijela, představ si. Takže pokud dovolíš, já bych začal první kapitolku našeho povídání o tvém dětství. Ty jsi se narodila na Slovensku. Ano, já jsem se narodila u Lučence, Filakovo. Je to ještě Evropa. 1. září 29. Takže takový krásný, no takže mě 83, nejkrásnější léta mého života. No, ještě být mladý, já právě věřím v reinkarnaci, ale jestli se znovu narodím, tak chci až ve 80. Mládí je strašně pracný a furt člověk dělá nějaký kraviny, tak takhle je to úplně úžasný. Tvůj tatínek byl legionář. Ano, ruský legionář. A maminka pocházela z Ruska. No ne, oni jako ne, to byli Češi, rodiče, ale dědeček, který je její otec, pracoval v Rusku, to bylo za Rakouska-Uherska, v takové šlechtické rodině. No a potom tam přišel Lenin, jestli víte, kdo to je, Iljič se jmenoval ještě taky. A on vyvraždil inteligenci, potom ty bohatý, aby měl peníze na tu revoluci, víte. No a potom je ale tyhle ty lidičky, co byly zavřeli do gulaku a tam pak maminka v 18. v gulaku. Nechoďte tam, nejsou to Luhačovice, víte. A maminka v 18. tam přišla o nohu a měla tu vysokou protézu. No a pak tam té Permi, blízko Sibiře, a ta maminka přišla k buddhismu a buddhismus je úžasná věc. To není tak náboženství, to je láska. Přijmout, poděkovat a zvládnout a nekecat jim do toho, no, všecko přijmout a jenom s pozitivem, viď? Určitě. Viděl jsi mě někdy zoufalou? Nikdy ne. No vidíš, ani když jsem s tebou. Ano. No vidíš. A to je co říct. No a to je co říct. Já se vrátím ještě k tvému dětství. Tvoje maminka byla výtvarně nadaná, ona dělala sochy. No jak měla ráda ten buddhismus a tak, takže malovala prostě obrazy, dělala sochy právě směrem k tomu buddhismu. No. Ty, když v některých rozhovorech vzpomínáš na dětství, tak mluvíš o mamince, kterou jsi nesmírně milovala, no, ale o tatínkovi se zmiňuješ trošku s despektem, když jsi ho bála. Já jsem se ho bála. Já nechci, tady je tři heterouši, takže to zvládnou. Tak jich se to netýká. Chlap se narodí jako zvoranej poddruh, to se si všimli. No, a on za to nemůže, že už tak přijde. Já když jezdím s panem sexologem, jako na takový besídky s panem Uzlem, ten říká, chlap, když vidí babu, myslí je na to a baba si chce popovídat. A co chlap nesnáší, je si popovídat, že jo? Tak já mám ráda tam ty kluci, víte, s nima si popovídáme. Víš, který kluci? Vím. No. Já se ještě vrátím k tvému tatínkovi. Ty jsi řekla nebo napsala v jedné knížce, že vlastně mezi tebou a tvým tatínkem bylo jakési sklo,
které nešlo ani z jedné strany proniknout. Bylo tam opravdu skutečně s tím tvým tatínkem taková jakási... Ale ne, on to myslel dobře. Totiž ne tak chlapi, totiž mají to ego a oni si vždycky myslí, že je to dobře to, co dělají. A nevšimili si, že to je nepoužitelný někdy, že? Promiň, ty zvony hetero. Ne, dobře, já to vezmu. Já se ještě k tomu tatínkovi vrátím. Zítra nám začíná advent a ty máš jednu takovou krásnou vánoční historku právě se svým tatínkem. Ale no tak, tatínek byl úžasný, že on to myslel všecko jako, furt byl voják, plukovník letectva. A právě si vymyslel, to byl poslední, já měla sestru o 3 roky starší, byla válka a poslední válečný rok to byl 44, poslední válečný rok, no aby mi řekl, že my se musíme naučit s mojí sestrou tenhle Erbenův štědrý večer a že před večeří ještě, před dárkama na štědrý den, to řekneme a pak, že budou Vánoce, kulturní vložku. No a tak samozřejmě, tak jsme začali říkat ten ještě před tím jídlem, měli jsme hlad a těšili jsme si, že jo, za války to byl svátek, že bude jídlo nějaký dobrý. No a tak jsme se začali jako takhle to říkat a ty jsme to spletli. A teď tatínek se začal zlobit. A zlobil se čím dál víc. A když se chlap zlobí, tak je směšný. Všimli jste si. No tak jsme se smáli čím dál víc, protože to se nedá zkousnout, když se rozčiluje chlap. No a tak on se tak rozčilil, že ještě jsme to nedoříkali, otevřel, to jsme bydleli už pak v Borohrádku u Chocně, otevřel okno do té štědrovečerní noci, vyhodil ten ozdobený stromeček a křičel, ruším Vánoce. A zrušil Vánoce, no. Neměli jsme ani jídlo, pak se to během těch svátků dojedlo, ani dárky, pak se to nějak tak, jako potom během těch vánočních dnů, jako jsme si dali dárky, tak prostě zrušil Vánoce. A je zvláštní, že jsem to párkrát vyprávěla a ty chlapi úplně řekli, jo, někdy máme chuť to udělat taky, to je taková nervozita před těma Vánocema, taky někdy měli chuť zrušit Vánoce. Chtěl jsi to taky někdy? Ne, naopak, já bych je hodně několikrát do roka. Já vím, ty jsi miláček. Chtěl jsi se zeptat na to, ty jsi byla jako dítě taková velice zvídavá, ty jsi snad prý i napsala panu prezidentu Masarykovi. No napsala jsem, poněvadž se mi líbil. To bylo ještě, já nevím, to by jsem byla asi druhý obecný nebo tak a on se mi líbil na tom koňovi a tak já mu napsala panu prezidentovi Masarykovi no a on mě neodepsal. No ale potom, v 38. jak jsem byl na tom Slovensku, tady jste sami mladý, to už jsem si všimla, že jsem tady nejstarší, to už leta jsem všude nejstarší. Jestli Mojžíš je starší, teď nevím. No tak takhle nějak to je. A prostě nějak, co jsem to o tom... No, po panu prezidentu Masarykovi, no a potom, že jsi... A po 38. tady začal radit ten Hitler, no aha. A to jsme byli už ve Šťáře u police nad Metují, protože Slováci, jak víte, když začala válka, se dali k Němcům, dokonce měli i Vlasovcovu armádu, a my jsme byli protektorát a já jsem si říkal, co to je s tím Fouskem, to jsem chodila do třetí. Obecně už jsme se začali mluvit, no učit německy, tak jsem mu napsala, že se ho ptám, jestli má český děti taky rád. No a najednou v tom Žďáře u police nad Metují, to je takový malý městečko nebo co, a najednou přišel dopis z říšské kanceláře, Hakenkreuz tam, tatina říká, co to je? Na tvou adresu, ubalil mi takovou facku, měl u jídla hlava úplně, mám úplně jinou teď, no, a říkal, co to je, já jsem napsala Hitlerovi, já jsem se optala, jestli má rád český děti taky, no, vostuda v celé vesnici, no, a tam bylo, že Führer mi děkuje, odepsal za mé řádky a že mi říká, že má české děti taky rád, no, jak to dopadlo, jak se choval, no, ty policici jsou... Nic, půjdem dál, když tam politiku necháme. No nic, no, jako ten promiň, ještě to musím doříct, jako teď bude změna prezidenta
A tenhle hlavní prezident, já mám doma, Dalajlámu miluju, Vaška Havla miluju, a na záchodě mám fotku z nějakých novin, a to je ten prezident, který ho máme teď, a on vypadá furt, jak je tak namyšlený, jakože čuchá k hovnu. A tak na tom záchodě se akorát na to hodí. Promiň, přemýšlím, jestli nemám jako odejít, ale já se radši vrátím se k tvému dětství. A ty to všichni vědí. Já se vrátím ještě k tvému pobytu na Slovensku. No. Ty jsi tam chodila snad do klášterní školy a nějaký čas jsi pobývala v klášteře. No takhle to bylo, protože my jsme bydleli u toho Filakova, měli jsme daleko do školy, tak jsme byli, to byl penzionát, teda katolický klášter, v Dobšine jsme bydleli. No co chceš vědět? A tam se prý zamilovala. No zamilovala i vdala. To jsem chodila do třetí v obecný a už jsem uměla číst a já prostě jsem se zamilovala do Ferdy Mravence. Mně připadal úžasný totiž, že je takovej bojující a tak a měl jenom, že ho prádlo žádný, jenom tu mašličku měl nic, že pracný to nebylo s ním, že bych pak se musela o něj starat. No a my, když ty sestřičky se modlily, takhle to bylo kolem oběda, řekli, maminka mi ušila takhle velikého Ferdu Mravence, pojď mi tě odáme, tak jsme ty, co jsme tam byli, ty chovánky, šli jsme do ty klášterní kaple, já jsem si dala takový hadr na hlavu, vzala jsem si toho Ferdu a oni mě oddali a prostě tu hosty jsem si narvala do huby, jemu jsem to srkala do huby, oddali mi s Ferdou Mravencem a v tom tam trhli ty sestřičky, řekli, že to musí znovu vysvětit, že jsme to zneužili a zabavili mi Ferdu Mravence. A už mi ho nikdy nevrátili. No, tak jsem si říkala, kolikrát takhle na svatbě, kdyby zabavili toho manžela, že by bylo někdy šťastnější manželství. No, promiňte, jestli se to někomu už přihodilo. To znamená, že vlastně ty, kdyby jsi teď chtěla ještě jednou vdát. No právě, tak... a to by bylo blbý. Já jsem se pak byla, krásně jsem byla vdaná tak, ale na úřadě jenom. A kdybych chtěla ještě jednou se vdát, tak by mě musel, kdo je teď? Benedikt rozvíst. Tak to radši, no, radši ne. Už ne. Nebudu už, dobře. Já se napiju. Ano. Ty jsi to vypil. Vrátíme se k roku 1945, kdy vlastně tatínek vám odešel, ty jsi zůstala s maminkou sama, no. A rozhodla ses, že půjdeš k divadlu. No musela jsem se živit, maminka s tou protézou a tak, a taky spíš. Tak jsem šla 1. ledna 1946, jsem nastoupila v Českém Těšině do divadla, hned jsem tam hrála a tak, no ale tam jsem byla jenom rok a hrál jsem princeznu Pampelišku a dali mi takový šaty nádherný, ale to byly z nějakého skladu a já dostala svrap, si představte. A po té době už jsem ho neměla. A v tom 46. jestli to je nějaký lékař nebo lékárnice, to byla sirná mast. Když máte svrap, nevím, kdo tady z vás měl svrap, mezi prstama to tak svědí a za ušima, na sirnou masti jsem si to natírala a dobrý. Od té doby jsem svrap neměla, já nevím, co teď. Kolikrát jsem měl svrap? Já jsem to ještě neskusil, tak uvidíme třeba čase. Blbej, no. Všeho zkusme, co dobrého, toho se držme. Tak to je, no. Dobře, no ale tak no. Nemusím mít všechno. Tak takhle no. To se mnou. Já se ještě vrátím k tomu Českému Těšinu. Ty jsi tam snad také působila v nějaké rodině, že jsi pomáhala s výchovou dítěte? Takhle to bylo. Já jsem šla do Českého Těšína, ale protože jsem přišla, že mi bylo, kolik mi bylo, prvního 16, začátek 16 let a bydlela jsem u ředitele a oni byli manželé a neměli dítě a to bylo po válce hned a tam, jestli jste byli v Českém Těšině, se přejde most a tam už je Polsko. No a tam se tenkrát to bylo tak jednoduchý a oni chtěli nějaký dítě, nedařilo se jim a nějak se dozvěděli, šli přes ten most a tam v jedné rodině jedna paní, oni byli, ty Poláci bojovali, ten její Polák byl někde bojoval a mezi tím ona měla no tak svoje žití a porodila děťátko, no a poněž se děsila, že se vrátí ten její muž, no tak oni si přes ty hranice, přes ten most vzali to děťátko a vychovávali ho, to už je dávno, to je ten 46. rok a takhle byla adopce jednoduchá.
To bylo v roce 46, no. Vlastně od 1. ledna, no. Ale ty jsi od září potom nastoupila do Brna na konzervatoř. Na Janáčkovu akademii muzických umění, tu jsem absolvovala prostě v 50. roku, pak jsem šla do Opavy. Počkej, to ještě než se dostaneme do Opavy. Co ještě chceš? Já chci se vrátit ke studentským létům, to mě zajímá. Co? Studentská léta, nejkrásnější léta. Kdo patřil třeba k tvým spolužákům v Brně? No tak já nevím, Josef Karlik, Helenka Kružíková, nevím. Černí, koho tak můžou znát? O 14 dnů od tebe starší byl Vladimír Menšík. No Menšík tam byl. A kamarádil se s Lubošem Kostelkou a už byli takový letící, krásný, hrozně milý, no. No tak takový báječný lidi. Takže vrátili jsme se tedy ke studentským létům. Ty jsi absolvovala, ale zůstala si na oblasti. Tvoje první angažmá byla Opava. No Opava, říkám, pak byl Kolín, tam to bylo v Kolíně, já víte, jak já nějak nenávidím tři věci na světě, sex, týmový sport a politiku. No a války, to je taky týmový sport, že jo. Tak a to dělají právě heterosexuálové, takový tyhle nepříjemnosti, no tak. A k tomu se dostaneme no, ještě potom. No, ne, jenom bych to chtěla. Zůstaneme u toho Kolína, co jsi tam no, měla. No u toho Kolína, prostě tam jsem jako nějaký tam byl, já ráda objímám stromy a tak, no a tam jsem se šla projít s nějakým tam frajerem a on, já myslím, že jako strom a on ne, on tak ošahával, jestli mám všechno v rychtiku, no, pak mě ukecala, abych si ho vzala, jsem si ho vzala a jak říkám, že to nemám ráda, no tak jsem s ním chvíli byla, ale fakt to nejde. Já radši vařím, víte, to se nedá srovnat. A takže prostě jako zabít ho a tak, tak je to tak jednodušší samozřejmě, až dostanete vdovskou, že jo, takhle. To je lepší, no ale nicméně jsem neměla. Chtěla jsem odejít z toho bytu a tam v tom Kolíně byla paní rekvizitářka a ona měla za muže pána, který se staral o takový starý hřbitov, ale nepohřbívalo se tam už. A tím pádem byla prázdná márnice a oni mi tam dovolili bydlet. Tak než bydlet s heteroušem, já bydlela v márnici. No. Ještě v době, když jsi byla na studiích, no. Jsi krásné mladé herečky s krásnýma očima všimli filmaři. Který byl vůbec tvůj první film? První v 49. právě velká příležitost. No a pak jsem furt někde takhle točila něco, no. Taky film, který ta velká příležitost se už nedává v televizi, ale jeden z tvých prvních filmů, Plavecký mariáž, se objevuje no, na prezence to byl 51. No, to byla jediná taková dívka. Já pak většinou hrála sexuální pracovnice a vražetkyně, to jsou nejhezčí role, víš. Já ty socialistické dívky tak nehrála. Můžeš něco přečíst? Co? To jsem našel, co o tobě napsal jeden kritik v souvislosti s tím, co jsi teď tady řekla. Takže on vážně? Napsal, a ty jsi mi to nikdy neřekl. On napsal. Co? Vzhled svůdné krásky předurčil květu fialovou krolím vypočítavých žen, které si pohrávaly s mužskou důvěřivostí a které bezostyšně zneužívaly svých vnad, aby dosáhly svých cílů. Ale já jim nikdy nedal. Jo. To napsala nějaká moudrá hlava. Ale nic, vraťme se zpátky. Takže já to vůbec nevím. Těm filmům, takže to byl Plavecký mariáž, tam se setkala, hlavní roli tam hrál Robert Vrchota. No jo, to byl kurevník. Já taky nic, samozřejmě. To jsme točili v Písku a tam byla, víš, takový ty, jak vyráběli ty svetříky a tohle, tak tam měl, no, v harem úplně. Já jsem chtěl říct prvorepublikový milovník, nějakou romantiku. No tak nic, takže půjdeme dál. A kde byste měli romantiku, máte? Nemáte? No tak dobře. Vy myslíte jenom na to. A baba se chce popovídat. Dobře. A to vy neděláte. Dobře, no. Dobře. Takže já poskočím v tom životě zase. Teď si zase povídáme, to je dobré. Ano, o pár let dál. No. A do, ty jsi působila také v Martině, a protože jsi vlastně vyrůstala na Slovensku, takže tobě nedělal vůbec problém jazyk. Ale no tak jsem se musela, tak jsem chodila na slovenskou školu a tak jsem tam hrála, rok jsem byla v Martině v divadle a v nějakých slovenských filmech se hrála, no. No my jsme jedna zem, no čo ty? A v té době ty se seznámila vlastně se svým
druhým manželem, s Pavlem Hášou. Ano, ano, ano. Při jaké to bylo příležitosti? Ale tak on hledal někoho do nějakého filmu, on byl v armádním filmu, no tak on tam tak mě pozval na zkoušky a hned víte, jak já se tady flákám a se zhora mi všecko říkají. A on mi jako něco říkal, já ho viděla prvně a já jsem tak mi byl milý, řekla, abych ho pohladila, přitom já nejsem, nejedu po chlapek. A tak, no a pak mi bylo zhora řečeno, neblbně, když stejně budete spolu. No a pak jsme se vzali, no, v 59. A když jste měli svatbu? Počkej. Kolikátého? Já se vysprkám. A to se teď právě hodí. V roce 59, dopoledne na Štědrý den, jsme šli na úřad, už jsme si to objednali předtím, aby nás oddali. Ale protože já nemám, nikdo to nevěděl, jenom my, tak jsme neměli ani prstinky, ani změnu jména, ani kytici, ani svědky. No tak to už bylo úplně blbý. Tak jsem řekla, no ale my se chceme vzít tak, prostě vzali z kanceláře nějaké dvě dámy, no a byli jsme spolu tak dlouho. A byli jste spolu 52 let. 52 let. Ne, že bychom se rozešli, on tak, on měl těžkého Alzheimera, tak odešel na nebesa, no. Ty jsi se také s Pavlem Hášou dostala jednou do Prahy, do divadla ABC. No. Na představení a snad si den předtím měla nějaký sen. Ale no jo, no tak jak ti říkám, že tady se flákám. Všecko mi říkají oni. Já měla právě, jsem s Pavlem, jsme začali jako se tak stýkat a já byla v tom Martině v divadle, přece jenom Praha, Martin je daleko a mně se zdálo o Voskovcovi a Berichovi, že jsme kamarádi a tak, tak jsem byla v té Praze a jsem si říkala, že jsme kamarádi, tak jsem šla do divadla ABC, to už zalo, tam byl pan Berich, divadýlko měl v ABC. No já jsem šla za panem Berichem, jestli by mě nevzal do angažma, napřed jsem myslela, že si jdu pro fotku, no kdo by mu řekl drzou větu, on řekl, tak přijďte druhý den. Já druhý den šla do ABC, do divadla pan Berich si se do hlediště a byl tam v angažma právě můj spolužák Luboš Kostelka a pan Berich ukázal na mě, udělejte dědečka na Luby, na babičku, nevím, co jsme udělali, asi něco trapného, ale pan Berich, no prostě takovej zázrak mi řekl potom, po té trapnosti, už vás potřebuju od včera. No už jsem tam nastoupila a pak jsem se dozvěděla, že scháněl nějakou babu, protože paní Adamová, paní Vránová byly těhotny, potřebovala netěhotnou mladou, jsem byla mladá, já jsem byla i mladá, nejenom takhle, jak jsem teď. No, tak takhle na od té doby jsem tam byla a já furt strašně v Praze. Do roku 91 ve stálém angažmá a vlastně do dneška s divadlem pohostinsky no. spolupracuješ. No, skutačím, no. Mezitím ovšem zase přišel film a Květa Fialová se dá říct, že šla vlastně z role do role. Ano, hrála si, nějakou... hrála si vždycky krásnou ženu a dokonce v té době se o tobě mluví jako o sexuálním symbolu, což mě celkem jo. nejde dohromady v souvislosti k tvém, s tvým vztahem k sexu a k mužům. Ale no tak je, jako hned se mě režisér neptal, jestli mu dám. No to je jasný. Ne, napřed mě obsadil a pak se mu nedala, no. Mm-hmm. Tak to je celý, no. A já ti zase něco přečtu. No. O tobě napsali, že máš sametově smyslnou mluvu. Jo, no. Já jsem se ještě neslyšela. Podívej, to je fotka. No jo, no tak... Sametově byl... smyslná mluva. Jo. Mm. A ty, ale... jsi, ty sexuální, ty to máš rád, sex, nebo co, že tak furt se baví? No ne, tak já jenom čtu, co napsali, no co o tobě napsali jiní. No. Já myslím, že už jsi po sezóně. Ne, ne. Já se vrátím ještě k těm filmům, je to. Tady bychom mohli mluvit, že o filmech jako Konec agenta V4 a tak dále. Ale já bych se vrátil na chvíličku k filmu Ostře sledované vlaky. Byl to Oscarový film, první český Oscarový film. A ty jsi tam jezdila na koni. No, na koni, no. Jak ses, kde ses to naučila? Měla jsi nějaké školy na to? Ale ne. Já jsem jela i v babičce. Jsem jako kněžna, babička nejel, zjela na koni, no doby, za mladá možná, jo. Takhle, no. No tak mě dali, tam mě pomohli vysadit, no a pak už jsem jela. Co mluvíš o babičce a zrovna babička. No, co ti zbývá, když mě posadí na koně, tak už jedeš. No. Nespadla jsi nikdy? No a právě v těch ostře sledovaných vlacích, prostě jsme točili
takhle bylo to na nádraží, tam jsme točili v Loděnicích, no a on byl nervózní, najednou se rozjel, no tak jsem přece měla strach, no a taky moc jsem to neuměla a spadla jsem, víš, pak jsem byla v nemocnici, no tak jsem měla otřes mozku, jste si všimli, no tak takhle to bylo. No. A snad jsi byla potom u nějaké komise, která no ti měla... No a pak, no a můj muž, my jsme měli krásný manželství, ale on byl takový něžný, já vím, že jsme šli k tomu úřednímu lékaři, ten lékař říkal ty nacionále a najednou do toho řekl pískněte, no. Takovou hovadinu, nevím zase, jestli je tu nějaký lékař, myslím, že si mám křivou hubu po tom pádu nebo co. No tak když pískně, tak se smějete. No a můj muž byl takový milý sice, ale servilní, tak úplně něžně řekl, krávo pískni, no tak to už jsem opravdu nemohla písknout. No tak on byl vedle mě, tak za mě písknul a dostal jsem 500. Aha. No. Já se tě zase vrátím oklikou zpátky k divadlu. Ty jsi říkala, že jsi začínala v Českém Těšíně, no. Že jsi hrála princeznu Pampelišku, no. Ale z toho už si nepamatuješ nic. Ale jo, labutě, labutě, kudy vyletíte, že ten kraj bez jména ji uvidíte. Pán Bůh vás, labutě, na moři širem chráň. Labutě, labutě, vidíte naši stráň, vidíte zámek náš, hněvá se ještě král. Teď bych to mohla hrát s Mirečkem Lipským, milovaným, který mu bude příští rok 90, furt hraje divadlo, furt jezdí na zájezdy. Bychom si to mohli šoupnout. To byste mohli. No. V divadle si pak vlastně hrála ve spoustě krásných her. Jedna z takových nejznámějších, která se ještě čas od času objeví na televizní obrazovce, je památná hra Charlieova teta, kde si hrála s Janou Dobohlavovou. S Mirečkem Lipským právě, ano, ten hrál Charlieova tetu. Dokonce to měl snad, jsem četl skoro 300 repríz v té době, což bylo na tehdejší dobu skutečně nevídané číslo. Ale já bych se vrátil spíš ke kolegům, se kterými si v těch městských divadlech pražských hrál. A na koho třeba ráda i po těch letech vzpomínáš? Tak Vašiček Voska, Pepiček Bek, ten byl milovaný, taky kurevník. Ale on právě, já teď se nikdo neuražte, prosím vás, on, já jsem říkala, ty seš těsný, on měl hezký manželství, to jo, ona ho milovala, jeho Evička, dobrý a takhle. A já jsem říkala, tak co to, proč to děláš? No jo, když přijdu a takhle budu vypadat, že ho nemám. Že to dělal ze servility. No. Promiň. Půjdeme radši. Já jsem to chtěla vysvětlit. Ano. Proč to dělají kurevníci? Ne, že chtějí, aby nevypadali, že jako to. Dobře. Já se spíš vrátím třeba k nějakým dámám, tam snad nehrozí žádná erotika. Co třeba taková Marie Rosulková, tvoje úžasná kolegyně? No jo, to byla 901, starší než já. A ona byla úžasná, taková, všechno dělala tak pomalonku. Ona přišla do divadla a řekla, holky, já mám každou botu jinou, červenou, jednu zelenou. Já mám v předsíně takovou tmu velikosti stejný, tak šla jako v gotice, v každý jiný barevný botě. A všecko vyždělala tak lang, samozřejmě volali na jeviště. Ještě musím se vyčůrat, tak 10 minut zase, než to zvládla. A už zase volali na jeviště, paní Rosulková. Ještě paruku se upravila a pak už volali, poněvadž dřív se říkalo, že jo, milostivá paní, ale pak v těch letech takových říkali soudružka Rosulková. No tak na to moc nereagovala a pak už konečně řekli, milostivá paní, pojďte, proselete to. No, ona šla, ale prosrala to. No. Je to já nevím, nic zase, půjdeme zase k nějakému tématu méně nebezpečnému. Chci se zeptat... Ty to tam zavádí. No tak dobře. No. Já úplně teď obrátím. Já jsem říkal, že zítra nám začíná advent a není to tak dlouho, co ty jsi vlastně na začátku adventu v nedalekém Uherském Hradišti měla takovou zajímavou historku, kdy se šla podívat do kostela a teď už to dopověz, jak to tam bylo. Ale no tak jak to bylo? Ne, to, ale musí to začít tím. Já je strašně, jak mám ráda ten buddhismus, tak mám ráda Dalajlámu a právě mám ráda jeho modlitbu Dalajlámovu.
A teďka já mám známého Přemka Rabase, který je u těch zelených. A já jsem věděla, to bylo 2008, že přijede Dalaj Lama, že přijde k těm zeleným, protože oni předtím vyvěsili tuhle tibetskou vlajku. No a já jsem prostě teda ho poprosila, to bylo teda 2008, a v tom Uherském Hradišti jsem jako, tam mám kamaráda, s kterým jako hrajeme to divadýlko. A to byl první adventní neděle 2008 a šli jsme takhle po Hradišti a kostel osvícený, lidi zpívali se tam ty vánoční nádherné písničky, tak jsme šli dovnitř a teďka tam mě poprosil někdo, já nevím, jestli to byl nějaký kaplan nebo nevím kdo, jestli bych něco těm lidem řekla, jsem si řekla, Ježišmarja, v kostele, tak no, když to chtěli, tak jsem před ty lidi vylezla a řekla jsem tu nejkrásnější Dalajlámovu modlitbu. No, a druhý den právě jsem u těch zelených se sešla s Dalajlámou a přes překladatele hned jsem se vrhla na Dalajlámu, hned jsem opak se ho takhle držela v náručí, takhle kolem ramen a tak, a říkala jsem mu přes tu překladatelku, že jsem den předtím říkala v Uherském Hradišti v katolickém kostele jeho modlitbu a on mi říkal, abych mu ji řekla, tak jsem Dalajlámovi říkala tuhle nádhernou modlitbu. A nám ji řekneš? No já řeknu. Ty už jsi slyšel, viděla jsi, nepamatuješ. No, no seš trošku, no nic. Ale je překrásná. Ať se stanu v každé době nyní a navždy ochráncem těch bez ochrany, vůdcem pro ty, co ztratili cestu, lodí pro ty, kteří plují přes oceány, mostem pro ty, kteří přecházejí řeky, úkrytem pro ty, co jsou v nebezpečí, svítilou pro ty, co nemají světlo, útočištěm pro ty, co nemají kde hlavu složit, a sluhou pro všechny potřebné. Tak myslím, když se budeme takhle chovat, tak budeme konečně stvořeni. Ty jsi tady mluvila o své mamince, která vlastně uznávala buddhismus, že od malička už jste doma měli Buddhu, kterého vlastně ty máš teď také doma. Mamince tato východní filozofie pomohla hodně v jejím životě, pomohla i tobě. Bejt mi tu protézu, tu vysokou, jak mám trošku takhle, jak jsem s tou maminkou byla. Když někdo má protézu a zbyde mu koleno, tak to je ještě lehčí tohle, jenom když je ten jako takzvaný pahýl, takže to je kolikrát maminka spadla, tak. Ale prej ten, prej ne, skutečně ten buddhismus jí pomohl, že tak všecko přijímala s pokorou. Já si nepamatuju, že by si někdy stěžovala, že je něco špatně, a teď ještě v té době, že maminka nemohla pracovat. Byly takový pence, víte, měla 199 korun měsíčně. No, takže to měla jako, že je invalida, tak aby takže zaplať Bůh, že se mohla pracovat, tak jsem jí posílala peníze, aby nějak se dalo přežít. No. Tak, tak. Ty jsi po ní vlastně přebrala tuhle tu loď vlajkovou. Tobě také buddhismus pomohl v tvém životě? No tak jistě, to je krásný, to není vůbec, je to není ortodoxní, prostě jenom je o lásce a musíme, lidi málo děkují, od rána do večera musíme děkovat, protože tolik nemocných lidí a žijou opravdu, já hodně chodím teda do různých ústavů, kde jsou nemocné děti, onkologicky nemocný, nebo k slabozrakým, nebo do domovů důchodců, do těch hospiců a tak. Takže tyhle lidi jsou tak úžasní a stateční a dovedou s tímhletím, dá se říct bohužel, handicapem žít a dovedou být třeba i šťastný. A tak já jsem ráda, když můžu mezi ně chodit. No. My jsme tady mluvili teď chvíli o východní filozofii, ale já bych tě teď poprosil o jeden překrásný text, který se snad hodí k této adventní době. Sice nemá s východní filozofií společného nic, ale
Do této doby jsem určitě ráda. Já taky miluju proroka Kálima Džibrána. Ten taky má nádherný věci. A tohle je rozhovor s Bohem. To není Kálim Džibrán, to je. Zdálo se mi, že jsem měl rozhovor s Bohem. Tak ty bys se mnou rád mluvil, zeptal se Bůh. No pokud máš čas, odpověděl jsem. Bůh se usmál. Můj čas je věčnost. Na co by ses mě chtěl zeptat? Co tě nejvíce překvapuje na lidech? Bůh odpověděl. To, že tak usilovně přemýšlejí o budoucnosti, zapomínají na přítomnost, vlastně nežijí ani v budoucnosti, ani v přítomnosti. Že žijí, jako by neměli umřít a umírají, jako by nikdy nežili. Že jsou brzy znuděni dětstvím a spěchají do dospělosti a potom se opět touží vrátit do dětství. Že přicházejí o zdraví při shromažďování bohatství a potom přicházejí o bohatství bez snaze si to zdraví opět spravit. Bůh mě uchopil za ruku. Chvíli jsme mlčeli a potom jsem se zeptal. Jakou radu bys dal jako otec svým dětem do života? Bůh odpověděl s úsměvem. Pochopit, že nemohou nikoho donutit, aby je milovali, ale že se mohou udělat takovými, aby byli milováni. Pochopit, že nejcennější v životě není, co mají, ale koho mají. Pochopit, že není nutné ani rozumné se neustále porovnávat s druhými. Pochopit, že bohatý není ten, kdo má nejvíce, ale ten, kdo potřebuje nejméně. Pochopit, že trvá jen pár vteřin otevřít hlubokou ránu v duši svého bližního, ale může trvat několik let, než se tato rána zacelí. Uvědomit si, že mají kolem sebe lidi, kteří se opravdu milují, ale kteří neumí dát svoje city najevo. Pochopit, že za peníze mohou koupit všechno, je neštěstí. Pochopit, že dva lidé se mohou dívat na stejnou věc a přesto ji vidět naprosto odlišně. Pochopit, že nestačí jen, aby jim odpustili jiní, ale také, aby odpustili sami sobě. A uvěřit, že já jsem zde na věky. Já si myslím, že po tomhle krásném textu je velice příhodná doba, abychom teď na jeviště pozvali milého hosta, a to je zástupce sdružení. Je, to budu ráda. Rodič. Prosím, prosím, přátel, popros ale. Poprosím hematologicky a onkologicky nemocných dětí, jestli by mohla paní přijít sem za námi. Ano, kde je, kde je? Já právě, jsme se už viděli. Ano. Takže dobrý večer. Pojďte, tady máte, povídejte, ať vás slyšej. Pusu. Dobrý večer. Paní Kvitofialová, já jsem vám přišla poděkovat za podporu dětského onkohematologického oddělení a předat vám ročenku, kde jste vyfocena a napsala Šanci, měj šanci, což je naše sdružení, a pak vám předat naši symbolickou květinu, protože už 15 let prodáváme tyto vánoční růže. A kam vede výtěžek z těch růží, to jste viděla na tom oddělení, že to není bílé, smutné, ale veselé, příjemné. Takže vám přeju šťastné Vánoce, spokojenost, zdraví. Znovu paní Kvitofialovou, protože témat, o kterých chceme ještě mluvit, je více než dost, takže Květo, pokud dovolíš, děkuju, já tě... Děkuju. A kde máš dotazy? Tamhle vidím, že jsou nějaké dotazy, takže já se k dotazům dostanu. Ano. Tak dětské krásné.
Právě jsem se ptala, on je zahradník. Vrátě je to tady zahradník. Teď už nám že to pak se to, pak to zase zezelená a zase to začervená se až na Vánoce. Tak, ještě než se pustíme do dotazů, které tady máme, jich tady skutečně dost, chci se zeptat na jinou věc. My jsme zde ještě nemluvili o Naděnce. O tvé milované Naděnce Konvalinkové. Jo, tadle hubená. Tadle hubená. Takhle, jak vůbec došlo k vašemu přátelství? Ale no tak já jsem byla u toho Vericha, ona tam přišla z Plzně do divadla, už tam jsem byla, už to byla městská divadla pražská. Naděnka přišla, zkoušeli jsme nějaké hře od pana Horníčka, taková hra. A tam Naděja taková mladá, krásná, nešťastná. Ona byla zamilovaná do nějakého vola, samozřejmě, jak jinak. No tak jsme šli ke kartářce, ta všecko řekla, co jak bude, no tak ji zachránila, dobrý. To, je tady Naděja, ukaž ji, no vidíš to, Naděnka je báječná. Pak se zamilovala, pak se vdala, abych to všecko řekla, pak si vzala kajzra, nadanej, chytrej, všecko. Ale trošku jako měl rád takhle tu skleničku, no tak to jako na doma není potom, že jo. No už se rozvedli, ale výdaj se to Naděje, takovej čaroděj, dobroděj, jako mají tu spolu dceru. Já myslím, že je to v pořádku, ale v pořádku je to proto, že to Naděja umí zmáknout. Takhle to je. No jo. Kdo je to? To jsem já, víš. A kolik ti bylo? 15. Květo, když už jsme u Nadi, ty umíš úžasně povídat o jejich dietách. No Naděja, diety úžasný. Právě ona dělala. Diety to mi vykládala, ještě když chodila, ona chodila na Damu, že prostě bylo tak, že se má sníst, nejíst, každý den jedno zrničko rýže, nevařený, až do, já nevím, asi 99, to se má dělat, já nevím, 3 měsíce, nebo jaká tam se udělá taková veliká hmota a už se tam prej nevejde nic, jenom je ta nabopnala rejže a jí se tam prej vešlo ještě všecko potom. Tak zase, pak si koupila ten Herbalife, za to dala šílený peníze, ale taky nějak furt papala. Počkej, tohle. Jo, a potom ještě měla jakože každý den jeden rohlík a 3 deci bílého vína, no, takže to taky bylo špatně, to pak bylo trošku takhle mimo, takže to taky nešlo, no, tak je nejlepší, když takhle, ona strašně ráda papá a ona je milovaná, báječná, úžasná. A ona snad taky měla nějakou kachní dietu, ne? To bylo taky, ona vždycky tomu léčiteli dá šílený peníze a on jí řekl, že má jíst jenom kachní maso a kachní sádlo. Takže denně snědla celou kačenu, takže to zase bylo špatně, no. Dokonce ona jela tenkrát do nějakých lásí, do Bohdanče, aby zhubla a oni, když viděli Naděju celý šťastný a řekla o těch kachnách, tak každý den ji upekli kačenu, takže tam přibrala. A dokonce jsem snad četl, že... A teď dělala v té televizi to, že televizi, jo? Ale že snad dokonce uvěřila i nějakému lámovi, který snad řekl, že se nemá mít? To taky bylo, ano. Že ano, že jako... Že... Počkej. 10 dní, že má, se nemá mejt a u toho ale jíst. No. No, to dostala, to dostala se... snad nějaký ze Skopového, že si měla udělat vývar, který ano. Ráno měla pít, ano, potom tomu dostala nějaké kuličky, ale podstatou bylo, že vlastně těch 10 dnů ano. Na ní nesmí přijít voda a žádná chemie, ano. Takže se nemalovala, vlasy ano. Si neměla. No nic, to bylo strašně, jak se koupila kvůli tomu paruku, že se nesměla vůbec mejt a že tím zhubne, no chápete to? Nezhubla. No tak naštěstí, každý má vypadat, jak vypadá, no. Víte, ona je božská, ale nalítne na kdeco. Jste krásná duše, chci se jen zeptat, jestli máte nějakého domácího mazlíčka, zvířátko. No už nemám, my měli pejska,
Pekinéze, už je na nebesích, pak kocoura Achila, modrýho britského, tak je na nebesích, no. Tak. Jsme tam měli před chvíli na obrázku. Paní Fialová, jakou máte radu, jak přibrzdit v dnešní uspěchané době? To je krásný dotaz. Ježíš, já vůbec, jak se říká, žiju v meditaci, ve štěstí, já žiju pořád na své planetě. Já mě nenapadne, že je něco, já mám napsané, co mám každý den, zařídit každý den, hraju, ale prostě mě, nebo že se někdo rozčílí, že mu něco vadí. No vůbec takovou věc já nemám. Já negace, no. Nepřipouštět si. Ne. A když každá přezdržka tě posune daleko dál, víš, kdybych tě hladila, tak budeš úplně nepoužitelný. Ještě víc. No, ještě víc. My jsme tady ještě nezmínili dneska jednu věc, nebo spíš jeden film. A to je film, který se s tebou vždycky uvádí. A to je westernová parodie Limonádovýho. No. Arizonská pěnice Tornádolu. Údajně tvoje nejznámější filmová role. No, protože se to hodně promítalo. Na kdo to bylo? To jsme točili v 62. Teď bude mít dceři Zuzance. 50 let. On je taky. On je stejně starý jako moje dcera. Ty jsi můj syn v podstatě. Ano. Já nevím, jestli bych to byla zmákla vás oba porodit. No, takže tak se mi v té době, když se mi narodila Zuzanka a na jaře, 4. prosince se narodila Zuzanka a na jaře 62 se narodila Zuzanka a 63 na jaře se točil Limonádník. A vím, že jsem přijela z natáčení, hned se mi dala kozu, ještě se mi takhle... Jak jsem to měla říct? Já jsem mi dávala tohle, pak z flašky, ale takhle, no... Se mi krmila. Kojila, ano. No ne, promiň. Dokonce pan režisér Brdečka tohoto filmu řekl, ty jsi hrála vlastně tuhle tu roli, bylo ti 32, 33, že jsi taková už mírně nahlodaná krása. No. A to bys nebyla ty, abys mohla neoponovala, že už byla ohlodaná krása. No jistě, ale ráda ohlodaná nádherným životem, který miluju a každá vteřina je dar. A když mě ty vteřiny, je mi 83, hlodaj a hlodaj. Já se tak ráda nechávám hlodat životem. A jak říkám, až se znovu narodím pre inkarnaci, zase ve vodu 80 už ohlodaná. Tak. Paní Květo, co si myslíte o vánočním úklidu a pečení? Jak to máte vy? Já nic. Já jsem, protože jsem sama, úklid, no tak takové luxik smetíčko tam je. Když jsem měla kocoura, tak tam bylo víc chlupu. Ze mě tak chlupy nepadají. Takže to nemusím. No a teď nepeču, poněvadž půjdu pak k Zuzance, takže nepeču. Teď si tohle dám místo stromečku. A tak jako a ty nemám. Máš taky jednu krásnou historku, ještě než jsi byla na operaci se zákalem. Jak jsi to měla, jak jsi zdívala teda doma na ten pořádek? No právě, já měla šedej zákal a proto čtu bez brejly. Dejte se udělat šedej zákal. Tak je to rozkošný. No a právě já jsem pak neviděla, byla, teď už taky to mám horší, ono se to kazí, to ještě v totáči mi dělali šedej zákal. No a teďka prostě jsem jako tak skoro pak už neviděla. No a pak, víte, jako když se necháte odoperovat, tak zasvítíte ten bordel, který je. A teď už trochu je to jako trošku je to dárek, ten zákal, víš? A když vidíš, jako ostříš, no tak... Takže se stačí podívat nemocným očičkem a je uklizeno. No jistě, no. Právě to jedno oko jsem měla horší, jedno bylo ostrý. To jsem si říkala, to je pěkný bordel. A podívala jsem se tím slabozrakým a měla jsem uklizeno. No. Je to všecko jde o to, jak si co vyložíme. Co teď, kocoure? Další dotaz. Bylo vám vaše veskrze pozitivní vnímání světa dáno, tak říkajíc, do vínku, nebo jste se k němu postupně propracovávala a přímo si ji natrénovala? Děkuji za odpověď, za zajímavý večer i za desítky báječných rolí. Vaše vděčná obdivovatelka. Děkuju. No ne, to víte, že jsem se dopracovala. Viděla jsem, jak žila maminka s tou pokorou lidi. Čtu ty duchovní knihy
A tak si myslím, že jako průběhem života, jak říkám, že mládí je pracný a člověk dělá šíleně blbosti a tak. A teď už je to takový jako v míru a klidu. A každý člověk je zázračný kolem vás, protože všechno je krásný. On se narodí jako anděl a pak do něj vstoupí nějaký negace, ale v každém člověku ten anděl zůstává. Jenom někdy ten člověk ani nepochopí, že toho anděla má v srdci a hledá právě toho anděla někde jinde a přitom ho má v sobě. Všichni máte anděli v sobě. Květo, dámy si určitě všimli, když jsi vstoupila na jeviště, že vstoupila nejenom elegance, elegantní dáma, ale určitě si všimli tvého oblečení. Já jsem četl, že ty snad s Naďou také předvádíš jako manekýny. No děláme, jako teď pojedeme do Plzně předvádět. Jistě různým výtvarnicím. Já mám ráda dlouhý visící hadry, aby nebylo vidět moc tělo, protože to je, já nemám ráda oblečení od čalovníka. Víte, když je to moc obtažený, tak je to takový, no jsou lidi, nosí ty výstří, no Halina Pavlovská, no to má teda opravdu kozy veliký dvě. Co je? No všim si. Všiml. No vidíš. No to je potom, no je to, ale to je ráda, říká, já mám zvěřinec a dobrý, no tak je takovej zoolog trošku. No a jak ty to máš s tím předváděním? Já jsem slyšel, že ty jsi snad autorkou super nového modního okénka do rakve. No to jistě, no tak podívejte se. Je modní okénko, co je, máme si vzít na svatbu nebo na promoci nebo tak, ale nikdy nikdo nedělá modní okénko, co do rakve. Teď to je strašný a je to, pochopte, poslední společenská příležitost. Hele, lidi jako prostě někdo nejbližší vám umře, říká, neplný, kdy to ještě užijem a tak, ne. Ne, ne, ne. Vy už teď, a já už to mám, takhle na ramínko, co do krematoria, takový lehčí, je tam teploučko a tohle, abyste se moc nespotili a tak, tohleto. A pak co do rakve, to už máme s Naďou a ještě to člověk užije. Štucel je dobrý, víte, a hlavně čepičku přes uši, kvůli červíku. Tohle. A hezky něco teploučího, tam je chladno, víte, a takhle, a právě to užijete. No mě volal ten můj kamarád z Hradiště, v létě bylo krásně, pojď půjdem na kafičko. Já jsem řekla, richtig du, vzala jsem si krematorium na kafičko a užiješ to ještě, víš, a já nevím, no chlapům je to jedno, co mají na sobě, ono zas tak chlap moc... Já nevím, co, jestli tohle by se také hodilo do rakve, co máš. Dobrý, no. Plně v pohodě. Dobrý, ty tady jsi zmínila o Pepičkovi. No. Mohla byste nám prozradit něco o vašem přátelství s panem Kubáníkem? No tak to jistě. To je tak. Já jsem hrála a Adéla ještě nevečeřela. Počkej, kolik to bylo? 2:08, ano, ano. Nás pozvalo ze Slováckého divadla nějaký mluvčí tiskovej a přijela jsem tam s Naděnkou, oni měli, udělali jako muzikál. Adéla ještě nevečeřela, my jsme tam přijeli, jako byla premiéra, aby jsme se tam jako exponáty představili, že jsme hráli v tom filmu. A jak já mě všechno zhora říkají, a já už jsem hrála předtím v divadle ABC Harold a Maud. To je taková nádherná hra. A kdysi, ještě to, promiň, že takhle tě zdržuju, už chceš jet, asi on je z Poličky, musí až do Poličky, musím je odbít do Prahy a pak ještě jde do Poličky. No, no nic, on je jako, no tak v potu tváře chléb svůj dobývat ti budeš. Takhle to je, promiň. No a my jsme tam teda, jako jsme přijeli a já jsem hrála, jak říkám to, s Filipem Plaškem jsem hrála Harold a Mod, ale v totalitě to hrála Merinka Rosolková s Viktorem Prajzem. A když jsem to viděla, tam jsem řekla, to je krásné, ale ne, že to hráli hezky, ale já jsem říkala, Mary, až mi bude jako Toby, abych to taky chtěla hrát. Jak jsem vám říkala, Merinka byla 901 a řekla Mary, Květo, když tobě bude jako mě, ty dávně má být totiž 80 let, já budu nahoře a já ti to pošlu. A richtig, Merinka umřela po revoluci a pak mě volali, jestli to nechci hrát v ABC,
A opravdu s Filipem Liškem jsem to hrála, pak jsem to hrála v Mladý Boleslavi a v tom Uherském Hradišti, když jsem uviděla tohohle Josefa Kubáníka, jak mě nás pozvali s tou Naďou na ten jejich muzikál, a Adéla ještě nevečeřela. A zhora mi bylo řečeno, tady to budeš hrát k 80. Já jsem řekla, jestli se mnou nechce hrát Harold, a on se lehl, že jo, baba přijede, žvaní. No a on řekl, já nevím, už máme repertoár dramaturgický. Tak jsem šla za ředitelem Igorem Stránským, jestli tam můžu hrát. No a aha, on se lehl a my jsme to neskoušeli. A my to tam hrajeme a jak se mi to tam líbí, tak hraju jiný věci a mám dost co hrát, ale chci hrát s Pepičkem Kubáníkem a právě v Uherském Hradišti hrajeme teď Oskara Růžová paní právě, no a teď tam budeme zkoušet další Popel a pálenka, no tak člověk si to musí zařídit. Albert Einstein řekl, já se podle toho řídím, většina lidí ví, že něco nejde udělat, tak to nedělají. Pak přijde někdo, kdo neví, že to nejde. On to udělá a ono to funguje. Všecko na světě jde, viď? No já se podle toho zjistím a je to, no. Já jenom připomenu, že za tuto překrásnou roli si dostala prestižní cenu Itálie, ale zeptám se teď na něco trošku jiného. Dámy, které sedí tady vepředu, se na tebe koukají, vidí tvoji úžasnou pleť a možná, že si říkají, tak ta Fialová má za sebou určitě několik plastů. Nemám, já užívám. Děvčátka milovaný jenom. To je lenienské, to na dětské prdelky. Je to z lékárny, mastný, ráno se tím natřu, večer i přes den. A potom Naděnka, moje milovaná, má sestru ve Švýcarsku a ta má kamarádku, která je plastický chirurg. A Naděnka, to asi 5 let, tam jela za sestrou a viděla to jí kamarádku, říká, on tě přešil, ten tvůj starý, viď? Ne, ortokinéz. Dámy, vy víte, co to je? Vaginární krém, to je na vagínu. Ale musí vám to napsat vaginární lékař a to dáte si na tlamu, ne na tu vagínu. A to je, tam je ženský hormon. Vy to natřete tak 3x do týdne na hubu, to dáte se na vagínu a na to dáte potom se na dětské prdelky. No, tak takhle. Tak abyste věděli, jak to je. Může na tebe něco prásknout? Může. Vzpomínáš si, jak to bylo, když jsi z doktora Uzla vymámila recept na tento krém? No, to bylo krásné. Já jezdím s doktorem Uzlem právě, jak právě on říká, že chlap, když vidí babu, myslí jen na to a baba si chce popovídat, že jo, to už jsem vám v podstatě říkala, no. A já jsem říkala, prosím tě, po tozu musím vám napsat ten vaginární doktor. A byla lékárna, kde jsme šli dělat nějakou besídku, kousek dál, tak jsme tam šli a on mi napsal ortogynéz a to dám ty lékárny, si říká, promiňte, ale máme jenom čípky, no. To bylo špatně, no. Tak to jsem jako v tomhle případě nemohla použít. Paní Květo, chtěla bych se zeptat, jestli máte děti, pokud ano, věnují se také divadlu? No, tak já mám Zuzanku, který už jsem říkala, bude teď 50, 4. prosince to oslavíme. A já jsem si vymyslela takový dárek hezký. Mimo to už jsem jí něco dala samozřejmě na to. A řekla jsem jej 50. Tak jsem jí dala 5x50. 50 halířů, 5 korun, 50 korun, 500 korun a 5000. 5x5. A to jí dám, teďka půjdeme na takový obídek, zítra asi. A takhle, tak se mi stalo za úžasný. Takže mám to. A ona vystudovala jako výtvarnou školu, ale učí jako v takový ty lidušce a dělá s dětma úžasné věci, učí, dělají výstavy a tak se právě tam jsou děti od nejmenších do největších. Takže tam má různé kategorie věkový, takže to dělá hrozně ráda. No. A nikdy to netáhlo k divadlu, nechtěla třeba? Ale jo, když byla malá, tak jak se dělaly nějaké ty věci, takže párkrát s Pepičkem Bekem nějakou dítě tam hrála, ale pak divadlu se nevěnovala, měla radši tuhle tu výtvarku. Párkrát tam něco tam. Teď bude v televizi, poněvadž se vybrali pár lidí takových nějakých, a jako ty generace minulý, takže třeba o mě taky je, co byl můj tatínek a
a maminka, kde žili, a tak jsme jezdili po těchto místech a tam taky, tam je Zuzanka se mnou jako moje dcera, no tak takhle nějak. V souvislosti s tím bych se chtěl zeptat na tvého manžela, mluvila si tedy, že tvým manželem byl režisér Pavel Hášna, významný divadelní televizní režisér. Ano. Teď v České televizi vlastně celý podzim běží odpoledne reprízy starých televarieté, kterých no, on byl to lidi měli režisér, rádi. Lidi to měli velice rádi, ale on i tebe několikrát režíroval, ať už na divadle nebo v televizi. No, to jsme dělali televizní instalace. Dalo se to rozlišit, jestli to byl spíš manžel nebo spíš pan režisér? Ne, to já tako jsem si ho velice vážila jako režiséra, co mi řekl, takže jsem udělala, abych nedělala obzvlášť velký kraviny. No. Hmm. Tak já jsem vždycky taková, i k tobě jsem vstřícná, čaroděj. Velice, ano. No. Dostáváte a dáváte dárky pouze na Vánoce? Ne, já nejradši ze všeho, já když někam jedu na dovolenou, nebo první, co je, že kupuju dárky kamarádům, kamarádkám a strašně ráda mě baví dělat dárky. No teďka, abych vám řekla, teď jsme včera předevčíra. Jeden známý fotograf udělal takový kalendář, pan Šourek se jmenuje, to je Pitlík. Jak je Brouk Pitlík a ten se jmenuje Šourek. Co je ti? Aby věděli, ten fotograf se tak jmenuje. No a vydal tenhle ten kalendář a tam přišlo víc lidí, pak se to vydražilo, co já mám ráda, pro takový složitější nemocný děti právě s očičkama a tak. Takže se prodávali nějaký takový originály těch fotografií, co pak jsou v tom kalendáři a přišel tam pan Fischer, takový, co by mohl být taky prezidentem. A on je strašně milý a tam přišel a on už se Šourek bál. Říkal, pro Boha, neříkej mu, já tak všecko řeknu. A jsem říkal, neboj se. A už přišel a jsem říkal, je, to je úžasný. Vy to máte jednoduchý. Potom voloby může být každý dobrý. No tak to jsem mu hned řekla. No. No tak takhle jsem to hned zaštítila, že jo, to on měl, tenhle ten vůl, to měl blbý po tom Havlovi, že jo, no. Já jdu na další dotaz. Nic na další, dobře, no já. Tak používáte to internet? Ne, to já nevím, co to, já žiju v roce 1800 pořád. Já a můj muž měl auto, nebo moje dcera má, já nemám internet, takový to. Mobil mám, že jo, ten potřebuju, když mě někdo schání. Ale jinak nic. A stačí to? Co? Stačí ti to k životu? No já, když tak se podívám nahoru, tam když něco potřebuju, tak tam uvidím ty moje kamarády, co tam mám, tak je poprosím, buď se usměju, nebo se otočí zády. To je můj internet. Ty jsi tady mluvila také v první části našeho pořadu o tom, že jsi hrála vražetkyně. No, a vraždila jsem heterouše. No, a prý na to máš úžasný recept. No to taky, víte, to je úžasný, no ne v tom, jak byly ty kriminální takový tyhle. No ne, víte, když jako zavraždí toho frajera nebo tak, a je to složitý, tak víte, teď jde o to, co ten blbec má rád. Tak, svíčkovou třeba, uvaříte to masičko a tak teď, a do ty šťávy dáte všecko, co potřebujete, ty ingredience, tu zakysanou smetanu, potom skaramelizovaný cukr a všecko, co tam dáte. A poslední ingredience je žárovka. Ale vyndáte z toho, to je jedno, jestli to je 20, 60, 8 nebo 100, to ty želízka a jenom to sklíčko, ne vánoční kouličko, to neudělá nic, se papírek skoro, taková ta barevná, víš, ten na tom. Tak to ne. A právě ta žárovka, ale hodně rozmixovat, a ještě převařit, ale hodně rozmixovat. A teď domácí knedlíček k tomu, v ten blbec přijde domů. A kde na to brusinky, on to sežere a nic, nic se neví, ale do 14 dnů tomu rozpíchá vnitřek a vykrvácí dovnitř. A na nic se nepřijde, poněvadž to chvíli trvá. No a právě je úžasný to, že na to nepřijdou a ještě dostanete vdovskou. Takhle. Vidíš, holky se radují.
protože většinou, když chlap se rozhodne, že má nějakou mladší, tak ji nedá nic, svý babě bejvalý, protože pro tu mladou potřebuje peníze, tak nic. Tohle je lepší. Jste velice tolerantní žena, ale existují nějací herečtí kolegové, se kterými se třeba moc nemusíte? Ale ne, no tak samozřejmě člověk má svý kamarády, jsem radši, když člověk tak uvažuje taky něco, co se děje takhle nějak na nějakých obláčcích. Já takový ty úplně racionální lidi jako moc nepotřebuju, no tak to... Sledujete v televizi nějaký seriál? Ne, já většinou hraju dost, já se nekoukám na nic, jenom někdy dopoledne na Dvojce na zvířátka. Víš? Ale nesleduješ, ale prozrať, budeš teď hrát co? Nebo natáčet seriál? Co? Ty, že budeš teď natáčet seriál? No jo, když jsem ji hrála v tom Život je ples, to jsem taky už hrála v seriálu a teď jsou nějaké nové řady v tom, v Gimplu, no, takže tam nějakou budu takovou, no, babku chňapku nějakou, že tam tak něco takhle vždycky čumák někam strčím, no. Takže další dotaz, moc zdravím, obdivuji vás a ptám se, názor na heterouše máte celý život takový, jak to říkáte, nebo až ve zralém věku? Ne, totiž, abych vám to řekla takhle, jsem to i takhle 45. procházela Rudá armáda přes Porohrádek, takže ty, no co dělají chlapi? Znásilňujou, mají ten týmový sport, což je nepříjemný, protože fandíte jednomu, druhého musíte zatratit, zas v tom není jako spravedlnost a láska. No a potom samozřejmě ty války a politika, no tak to je, sami nepříjemné věci dělají. Tak vždycky, teď jsem se bála toho tatínka, tak. Ale ne, jsou některý, když je zmáknem toho chlapa, tak to jde, víš? Ale jinak přijdete na svět jako zvoranej podruh. Smáknout. Ano, beru. Ty jsi tady mluvila také o tom, že máš ráda cestování. A mám ráda. Vím, že jste s Naděnkou dost často byli na cestách. No ano, s Naděnkou, poněvadž můj muž Miláček, on neraz cestoval, byl nejradši na chalupě, tak já jsem jezdila, buď mám takový dva kamarády s nima, a ty jsou spolu a jsou šťastný, tak je to dobrý a jsou na mě hodný, já s nima. A nebo s Naděnkou právě, do Egypta jsme jezdili a takový. Ale ten pobyt si každá představujete trošku jinak. No tak Naděnka, že jo. Naděja si lehne, zamočí se a zase si lehne. No já se vykoupu a jdu se projít a běhám. A ona opravdu, Naděja Miláček, to jsme byli v Egyptě, tak jsem tam byla nějaká paní, pak jsem s nima jela do ty Petry a jeli jsme na různý výlety a nadat nic, tam mohla být umácháč a měla to stejný. Ta se ne. No lidi, je to skvělý, každý jak chce. Ty máš jednu překrásnou historku právě s Nadějou. Co? Nebylo to v Egyptě, ale vyrazili jste na nákupy do Německa. Jak to tenkrát bylo? Ale no tak přijela. My máme chaloupku v Chřipsky, to je u České Kamenice. Kousek je to do Žitavy, do Německa. Ona přijela autíčkem, říkala, já jsem říkal, pojď, pojedem do Německa. Já nemám pas. A říkám, ne, pojedeš na Zuzančin. A Zuzka, moji dcera, je úplně jiná. A jsem říkal, tak... Co to máte úplně jedno, že oni si tak nevšimnou. No a peníze, tak jsem řekla, ty ti dám a tak. No a jeli jsme. A ten pohraničník, když jsme byli v tom Varnsdorfu, tak říkal, jedete na nákupy. Vůbec si nevšim ty Naději. No a projeli jsme. A pak jsme tam nakoupili všecko v tom Německu. A pak jsem řekla, hele, a tady přejdeme tenhle most v Žitavě a tam je Polsko. Říkala, neblázně, hele, jak vypadá tvoje Zuzanka, jak já. A řekneš, tak, kdyby něco řekneš, že jsi před porodem. No a taky jsme prošli do Polska všecko. Hlavně člověk, když dělá něco nekalého, se musí tvářit, že to je kalé. Že jo, že je to dobrý. A protože lidi kolem všichni úředníci jsou úplně tupí, že jde debilní, tak nebo to, jak se tváříte, ne, co je pravda. No. Pani Fialová, máte ještě dnes před představením Trému? Ale no ne, Trému, já vždycky mám ráda toho Kajetána Tyla. Řeknu, prosím tě, ty lidi za to platěj, prosím tě, ošetři mě, abych to neskurvila. No, no tak takhle. No.
co? Další dotaz. No, pokud máte volný den, jak ho trávíte? Ale no tak nemám tolik volných, no tak když já jinak se vracím v noci jako po představení dlouho, no tak si poležím to, pak si něco udělám. Já si tak nevařím, jsem sama, udělám si chleba s lučinou, pak si udělám kafe, hodně mlíka. No tak si jako čtu něco, nebo se učím další věci, co potřebuju, no. No nic tak zvláštního. Věříte v léčivé kameny? V čem si myslíte, že je jejich síla? No ne, v tom, kde já jsem dělala takový krásný pořad Magické hory a pana Cílka znám, to je ekolog, teď o každém kameni vypráví. Teď jsem dostala nádherný kámen. Teď to bylo několik milionů let. Představte si, že se to vařilo, naše planeta, takhle se. To mi všechno vykládal Cílek chytré, abych to nevěděla. A teď z toho vznikají, z toho podloží, kde to bylo, z čeho vznikají ty zázračné kameny. No právě, že to je z té půdy, svět je zázrak a pak je to léčivý, teď tohle mám, tak se z toho raduju. Akorát nevím, tam mám napsáno, jak se jmenuje, teď už to neumím, já se to naučím na spaměť. Nepamatuješ taky se? Ne, taky ne. Taky seš blbej. Taky. Viděla jsem někde vaše fotografie s hercem Omarem Sharifem, kde jste se s ním setkala? No, to bylo krásné, Omar Sharif se mi líbí, takový šedovlasej, nádherně. Já nevím, kdy to bylo, to už je dávno. Někde u Brna to bylo, kde to kasino se otvíralo, tak mě tam pozvali, když ke kasinu o tom nemám vůbec ponětí, co to je, já vůbec netoužím někde vyhrávat. Ale tak tam byl a on je nějaký to rád, nějak hraje v kasínech, no měla jsem volno, teď jsem s tebou taky jela, tak jsem se setkala s tím šerifem Omarem, no to je úplně stejný, když mám volno, tak jdu, no. Spolupracovala jste někdy se Zdeňkem Troškou? No, něco jsem tam nějaký, jak se to jmenovala, nějaký film, ale tam mi nabízel ještě nějakou jinou roli, ale tam to bylo něco sexuálního, tak jsem řekla, ne. Jinak trošku mám ráda, protože on má rád ty kluci. A snad ti nabídl taky nějakou roli a tam ti pomohli bacily? No ne, právě. Právě, že to budu hrát a nějak se mi to nechtělo do toho, takže jsem, než jsem měla točit, tak jsem onemocněla a já jsem říkala, pomožte mi bacily, volala jsem bacily, oni na mě skočili. A tím jsem já nemohla skočit do toho filmu. Vždycky tě něco zachrání. No. Další dotaz tady byl. V posledních letech jste několikrát v nemocnici bojovala o život. Pomáhala vám víra ve vaše uzdravení? No jistě, já jsem měla, protože mě udělali tu katetrizaci a to jsem opravdu, a natekla mi, pak se to špatně nějak udělalo, krev do břicha, u toho se natahuje zobák, no ale tak si tam podívám a řeknu, jestli ať oni to rozhodnou, jestli natáhnu zobák nebo ne, no. A tak jako tam, to je dobrý, tam máme kamarády. Naštěstí rozhodli správně, takže doufujeme, že ještě dlouho rozhodovat takhle budou. Kde berete pořád tak dobrou náladu, stane se vám někdy po ránu, že máte špatnou náladu? Po ránu, teď ráno se probudím, už to je radost. Mám střechu většinou nad hlavou. No, kdybych byla pod mostem, tak je tam střecha, že jo, tak to nejsem. No a tak jako... Ty prý máš nějaký sud? No to, miláčko, to jsem ti říkala. Prostě, je mě nádherný 83, já mám takovej sud. A v tom mám všecko takových blbostí já udělala v životě šílených a tam mám utrpení, lásky, radosti, všechny tyhle ty ingredience, pocitu, který jsem zažila a prožila. A ono to zkvasilo, z toho je koňák mého celého života. Každý ráno z těch radostí, lásek a utrpení si dám panáka a jdu dál. Poněž z toho jsme stvořeni. Z toho, co jsme prožili. No. A vím také, že snad každé ráno si vykládáš karty. No tak každý, když to potřebuji, jak to stihnu, si vyndám karty, vyndám jednu, když je blbá, tak vemu jinou. No. Je to jedno. No.
Takže dámy a pánové, čas ve společnosti Květy Fialové strašně rychle utíká a my se pomalinku blížíme ke konci našeho pořadu. Takže pokud budete mít po skončení zájem, máme tady pár fotografií, takže paní Fialová vám fotky velice ráda podepíše nebo již zmíněné knihy. Takže já... Fotky jsou zadarmo a knihy bohužel se musí tomu nakladateli zaplatit, aby věděli. No. A pokud dovolíte, já bych to naše povídání s Květou Fialovou ukončil jedním citátem jejího oblíbeného Dalajlámy, který ke Květě Fialové úžasně sedí. Nakonec posuďte sami. Když rozsvítíte, tma okamžitě zmizí. Stejně tak, když otevřete svoje srdce, mizí všechno špatné. Dámy a pánové, Květa Fialová. Děkuju! Děkuji vám, jste miláčci, že jste přišli. Já jsem přijela ráda. Až přijdete někdy do Hradiště, do divadla, přijďte za mnou, že jsme se tady viděli. A že jste byli na mě hodní. Já vám děkuji. Děkuji. Já počkám tady, kdo bude chtít cokoliv podepsat. Ano, bude vyšší.